Tak to velmi dobré náladě dorazil za Šimonka. Tak chvíli, Šimone, jak zhodnotil to dnešní utkání? Já myslím, že jsme si šli za svým a jednoznačně jsme vyhráli. Nedali jsme jim šanci od první třetiny, jsme na ně vlítli. Myslím si, že jsme byli lepším týmem a taky jsme to ukázali v první třetině i ve druhé. Ve třetí tam dali nějaké jeden, dva góly, ale už jsme to měli pohlídaný, takže myslím si, že vítězný zápas a vedeme 1-0, takže pro nás dobře. Ta třetí třetina bylo to lehké třeba polevení a nebo že by ještě jako do toho rušili. Bylo to cítit? Tak člověk, když vyhrává 5-0, tak já nevím, jestli někteří to mají trošku, že poleví, ale myslím si, že ne, že jsme hráli prostě furt do konce, akorát tam dali nějaký šťastnější góly. Ale jak říkám, my jsme si to pohlídali a vyhráli jsme zápas. Pojedete na soupeře, co toho očekává, že to utkání? Tak víme tady ze skriptu od trenéra, že doma hrajou jako dobře. A budeme se na ně chystat trošku jinak než tady doma, ale jedeme tam vyhrát, takže cíl je jasný. Děkuju. Není za co.